Před zákrokem jsem byl upozorněn, že díky tak radikálnímu odejmutí prostaty může následně dojít k určité ztrátě komfortu a kvality života. Dočasné nebo někdy i trvalé inkontinenci, poruše nebo případně úplné ztrátě schopnosti erekce. Koho by to však zajímalo v okamžiku, kdy volíte mezi ztrátou života a jakýmsi diskomfortem. V prvních pooperačních dnech je člověk s omezeními v podobě silné inkontinence a ztráty schopnosti erekce smířen. Následně však hlavu zahltí tíživé myšlenky, zda je tento stav trvalý, nebo zda je alespoň nějaká šance k návratu do předoperační kvality života. Potom mne ale štěstí navštívilo znovu. Shodou náhod a okolností jsem se jednoho dne zúčastnil prezentace inkontinenčního křesla Emsela společnosti BTL Zdravotnická technika. Křesla, které přelomovou formou pomáhá léčbě inkontinence. A tak jsem se necelých 8 týdnů po totálním odstranění prostaty ocitl na tomto křesle i já a absolvoval vzorovou terapii. Během několika sezení se stav mé inkontinence výrazně zlepšil. Počet denně užívaných plen se snížil téměř o 75%. Série půlhodinových bezbolestných terapií prostřednictvím cílených elektromagnetických masáží svalů pánevního dna nevrátila do běžného života. Urychlila mou pooperační rekonvalescenci a vrátila mi ztracené mužské sebevědomí.